Takže vyhlašuju soutěž v lovu makrel ze břehu. Počítá se jenom makrela, ale samozřejmě pokud se chytne polak, tak ten je za 2 body v případě, že má přes 50 cm. V případě kelera přes 50 cm, tak též 2 body. Jinak jedna makrela, jeden bod. Makrely se normálně hážou do toho, nebo si budete pamatovat. To jste teďka pustil do toho. Výborný, hele, makrely se budou započítávat normálně, buď si je budete pamatovat, anebo je budete házet do bedínek. Já samozřejmě jako rozhodčí to budu kontrolovat, jo. Ne, že tady bude někdo fixovat. Máme tady připraveny diplomy za první, druhý, třetí místo a čtvrtý místo cena útěchy, nejoblíbenější vaše pivo, jo? Takzvaný stříbrňák. Takže já už to nebudu dál zdržovat, odstartuju závod normálně výstřelem, takže se připravte na pozice, každý si vyberte pozici, jakou chcete a jdeme na to. Pozice se je někomu něco nejasný? Ještě jedna taková důležitá věc, chytá se jenom na jeden háček, než tam budete dávat 7 sere patiček, jo? Známe to. Takže jeden háček, nikoli v trojháček, jeden háček, jo? A někdo to pouštějte víc dolů, protože ta makrela nemusí jezdit furt jenom u hladiny. Tady je skutečně závodní opojení, protože už se běhá i po těch molech. Když člověk utrhne nástrahu, tak běží, aby byl co nejrychleji na své startovní pozici, kde začal házet a opět chytá. Hezky. Dívej se, Josef, vole. Ty jo, magor, vole. To je napětí tady. Tady normálně se běhá po břehu, aby se ušetřil čas. Krásný kousek. Ukončuju závod! Máme tu takzvaný rozstřel. Pojďte ke mně, poprosím, aby šel ke mně Pepík s Tomášem. Rozstřel. A já vymyslím nějakou otázku, na kterou mi musíte odpovědět a v případě, kdy odpovíte správně, tak získáte prvenství. Dobre.
Kolik měl halibut z mého videa? Kolik měl délku a kolik kilogramů? Délka metra a půl třeba. Dobře, a teď to máš? Teď to máš? Metr 35. Správná byla 145 cm, 45 kg. Takže vyhrál Pepa. Takže vyhrál Pepa, dobře. Takže Pepo, gratulujeme. Získáváš oficiálně tímto hasvakem čepicu. Děkuji. Já ti gratuluju. Získáváš Plzínku. Získáváš toto a získáváš samozřejmě i diplom. Gratuluju. Děkuji. Druhé místo, Tomáš Hector. Topos. Poprosím potlesk. Tak. Gratuluju. Ty získáváš pouze kozla. Ano. A pás. Děkuji. Třetí místo, jednoznačně Vašek, takže to má za třetí místo, ty to předáš, ty to předáš tady tohleto, já mu pogratuluju přes tebe. Děkuji. Čtvrté místo Optik, ne bacha, Robin, čtvrté místo Robin, získává nejlepší a knihu. Rybářskou knihu, kterou jsem napsal. Takže můžeš si o tom něco přečíst. Já jsem vyhrál teda to asi. A bacha, mám tu zvláštní ocenění. Vlastně je to taky prvenství, protože samozřejmě víc žen tu není, ale i tak. Vyhráváš první místo v kategorii žen. Gratuluju. To jsem nečekala. Gratuluju. Děkuju vám za účast, bylo to výborný. Věřím, že jste si to užili takhle ze břehu, když pouká a zítra už se to má umírnit, takže zítra jedeme na vodu a dáme jim na prdel. Nějak takhle. To už právě nemá fakt ten správný pohyb, takže měním nástrahu. Dám tam teďka takovýhle smáčka, malinkýho s 5-gramovou hlavičkou. Je to ideální guma do tady těch podmínek, kdy já nemám přesný kontakt s tou nástrahou. Vlastně veškerý pohyb mě teď udělá to moře. Stejně tak, jak kdybych třeba byl chytal nad jednem kousek přímo pod sebou. Smáček vypadá nějak asi takhle. Kluci tady chytají taky z mola. A s
jsme po druhého z toho betonového, kde je větší hloubka, ale tam to víc fouká. Já jsem tady přirozeně schovaný, je to lepší za tu skalou a za barákem. Jo. Nádherný. Já se mi to jenom zdá, ale myslím si, že tady ta bude jedna z těch hezčích. Makrela, jak má být. Jo. Tak to už je parádní makrela. Tak nám ji ukáž. To je opravdu makrela 50 cm. Je to bojovnice každým čoulem i tady na břehu. Tak lav. A že bych měl, ano, první kelírek. Tak celkem dlouho jsem se držel, že jsem chytal ty makrely, že mě do toho nenaletěly ty keleři. Ono to je možná i o pohybu, že jsem teď udělal trošičku něco jinak. To je zase klínek, já fakt asi dělám něco jinak. Já třeba tím prutem teďka motám strašně pomaličku, protože pak nechávám, ono ten vlas se zpracuje s těma vlnama se vším a já pak jenom držím s tím kontakt, abych cítil, jestli ta ryba do toho zabere nebo ne. Teď to bylo přímo pod nohama a není potřeba to dělat prostě vůbec jinak, tady s tím smáčkem při takových vlnách. Přidávat tomu nějaký pohyb navíc prostě není potřeba. Vlny si s tím pohrajou sami. Ano, přesně tak. A už ho mám taky svlečený, no. To je prostě pár ryb a je po té rybce, no. Jsou skutečně malý. Ještě ti ukážu skvělej nához na to, jak, aby to letělo přímo nehladinou, aby člověk nemusel řešit pytel, tak udělám to toho. A letí mi to krásně nad hladinou. Nemám tam teď, to mám krásně srovnaný, žádný pytel na tom vlastně není. Udělám to ještě jednou. Bohužel mě to nejde udělat pomaleji, ale je to výborná věc i na to, že když jste třeba na řece, tak tady tím náhozem krásně nahodíte pod ty stromy, kde se většinou ty ryby schovávají. A jinak samozřejmě nahazovat takhle napřímo, když je ten vítr a nedělá se mě tam žádný pytel na vlasy. Krásně hnedka vláčet. Další nádherná. Ono. Chytat na takový proutek 12 gramový. A vyměnit to za ty 100 gramový, 200 gramový, ne-li 1000 gramový pruty, na kterých se normálně chytá na moři. Tak tohle je prostě úplně jiný styl. Člověka to strašně rychle chytne, strašně rychle. On pak nemá úniku, normálně bych chytal tady furt, nehledě na počasí, cokoliv prostě. To je taková zábava, že to je hrozné. Často mi to ty makrely dobírají, když ten pohyb zastaví úplně. Oni mají často dobrat. Samozřejmě mezi nimi jsou i keleři, takže ten to dobere taky, ale normálně vláčím, pak ten pohyb zastavím. Ona to trošičku padá, ta nástraha. Pak je to krásně dobíré. Pojď si teda stojí za prd, ale plný molo, jak kdyby tady byly rybářský závody. Prostě kluci chytají a o tom to je. No. Aj. To byla. Kde jsi se zavěl? Tady, řekl bych 7 metrů ode mě, ve větru, pravdu, v dešti a je se mnou vytrvalej. Takovýho kameramana bych si měl vážit. My jsme bráchové přece, tak... Přesně tak. To musí. Bráchové si mají pomáhat. Přesně tak.
a jsem na to s nima rukama, ale prostě musím bojovat. Třikrát a tím způsobím to, že to olovo se nebude hejbat ani nahoru, ani dolů, bude tam to zafixovat. A napadlo mě teda ty makrelky, že bych tam dal nějakou mušku. Tahal to úplně stejným způsobem, jak ty tahla kůlka z pětů, takže velmi pomalu a třeba různými a i tehavými pohybami. Mušku uvážu na tvrdo, takže by mě za to pravý mučka spasit uřízle ruce, ale na to teď prostě jinak nedám, protože to mě bude sloužit k tomu, abych nahodil, případně mě to vyklesalo. A ta nástraha, ta muška se bude volně takhle pohybovat a myslím si, že proto to bude velmi lákavé. Uhladit, takový systém. A taky to funguje, prostě člověk si vždycky poradí. Improvizace, která se povedla. Je to vlastně něco na způsob dropshotů, akorát to olovo mám nad tím, nikoli pod tím, jo. Nádherná makrela. Tak určitě. Vidím krásně, jak to tahám teďka po té hladině. Jak mě potom útočí. Neuvěřitelné. Samozřejmě při tom zdolávání člověk pak musí být extrémně opatrný, protože tím, jak to olovo je tam třikrát omotaný, tak musí si člověk dávat pozor na to, aby to olovo nemělo nějaký ostrý hrany, jo. Aby to neuřízlo vlasec. A toto teď s klidným svědomím můžu říct, že to je mnohem efektivnější než ty kuby předtím, co jsem používal. Na to velmi dobře reaguju. Tak ta je ale, ta je pořád. Ta je skutečně, ta už je skutečně pořád. Nádherná ryba. A plavc. Protože ta muška, to olovo není zase tak těžký, jo, takže ta muška se drží i u hladiny. To olovo má prostě pár gramů, to je jenom tak, aby to prostě někam doletělo, jinak je to prostě o tom, že to taháš fakt u hladiny. Ještě jedna změna, vyměním tady to olůvku za větší, protože fakt teďka se zvedne trošičku o něco málo. Ten vítr je velký, ale když se zvedne ještě o něco málo, tak už to fakt hodně blbě lítá, strašně málo. Dám tam fakt veliký olovo, to je 15 gramový. Těžší ještě než gramáž prtů. Ale za to by to mělo fungovat. Ta makrela je natolik bojovná, že když ji tam třeba u nás naplavanou, tak bych to srovnal třeba s často podceňovanou rybou, jako je ostrorecka nebo porůstek. Mezi plavačkáři a výdraři je tato ryba velmi vysoce ceněná, protože je to fakt bojovní. A řekl bych, že ta makrela prostě vzhledem ke své velikosti na to, jak je malá a kolik dokážu udělat ramusu, tak to je prostě něco neuvěřitelného. Fakt velmi bojovná ryba. Proto si ji tak vážím, protože to člověka hodně baví, takováhle ryba. Hlavně na takovýhle proutek. Přesně tak. Přesně tak, na 12 gramový prut prostě
jsou skoro tak adrenalinový souboje, jako když to přirovnám, když chytám se 190 gramovým prutem jako metrový kelery, jo. To prostě, tam to nemá daleko od sebe. Je tam. Nekecej. To nebude asi velké. No. Kelírek? Ne, nevím, co to bude, ale... To je opět makrela. Makrelka. Tak jsem vyměnil, že jsem měl v úmyslu, že zkusím aj něco většího. A ty makrely se přesunuly i do větší bouky, protože jsem to pak pustil teďka dolů a hladiny už se nechytají. Magor. Harry podle. Co říct na závěr, bylo to parádní dneska. Fakt to byla hodinka, možná ani ne, jak dlouho jsme tady mohli pít, fakt hodinku. A nachytali jsme spoustu těch makrel, teď na závěr jsem tam zkusil dát takovýhle olůvko. I přesto mě to brali ty makrely, takže je jich tady ohromné množství. Kdybych měl větší gumu, tak to můžu zkusit pod něma prochytat na nějakého kelera polaka, ale myslím si, že tady s tím produktem si nemůžu troufat. Takže Petru zdar, na viděnou příště. Děkuji ti, Rejžo, za skvělou spolupráci. Není zač. Těch videí bude ještě víc, nebojte. Samozřejmě. Když jsem viděl toho Zdena, jak tam kostí na mole jednu makrelu za druhou, tak mě to nedá a musím to jít zkusit taky. Hoši na mole berou. Ne co, dám mi tam rovnou. Až tam, kde žije rybostroj, tak pojď.